ragazzi, Goizzi, Clara Kumičíková, Ironlady Mondigi, připraví se Teresa Soborová. Zuzana Vladařová zajela parkour v čase 63,25, výsledná známka 7 rolí. Hodnocení pěstně Kumičíkové, ta parkour byla dobrá, ale tam byl teda opravdu na horní hranici, spíš jel jako závod. Pěstně předváděla během celého parkouru stále odnočené se, málo kdy se posadila do těžkého sedu, třeba pod sklubu včerným skokem. Naše hodnocení 7,7. Šestou startující dvojicí Tereza Soumerová a Delmora. Připraví se Sára Vykráková, Kristýna Zdelová, Neata Pinetiová.